24 hodin kolem Olešné. Tak se jmenuje extrémní závod, který Libor Uher připravuje ve spolupráci s městem. Závod se pojede štafetovým způsobem na inlinech. Cílem bude dosáhnout největšího počtu okruhů ve stanoveném limitu 24 hodin, přičemž jeden z dvoučlenného týmu bude vždycky odpočívat v depu. Závod startuje 16. června v pravé poledne, no a zájemci se mohou registrovat už nyní na www.inline24.cz. A jak tento nápad vnímají bruslaři i nebruslaři? No to bych chtěla vidět docela, to musí být drsné. Myslím, že to může být dobrý adrenalinový zážitek pro někoho, ale jako asi bych to chtěla vyzkoušet, děkuju. Myslím si, že jsou to dobří sportovci, když to vydrží jezdit. A kolik byste dal vy? Z těch 24 hodin? Tak ty 4. Jeden jediný okruh má 4,5 tisíce metrů. Každý závodník zaplatí registrační poplatek. Ten bude nejnižší do 31. května. S blížícím se startem závodu cena poroste. Nezbytností jsou i ochranné pomůcky. Více informací k pravidlům i k celému závodu naleznete na inline24.cz.